I v parném létě jsme si pro vás připravili to nejzajímavější z výzkumu Akademie věd. Začíná červencová česká věda. Co jsme si pro vás připravili? V reportáži se podíváme na to, jak si malé děti osvojují řeč a jazyk. V cyklu Víte, že se seznámíme s výsledky výzkumu zvukových projevů čolků. V medailonku vám představíme dalšího laureáta prestižní akademické prémie. A v cyklu Co s námi bude, se podíváme na vymírání druhů. Proč je pro nás tak těžké v dospělosti vyslovovat v cizích jazycích? Odpověď by nám mohli přinést kojenci. Klopa rohovky se vzdouvá. Planý orobinec zdatně bují. Malicherné báje z pupného oře. Zkoumáme osvojování řeči, osvojování prvního jazyka. A v našich projektech, které provádíme tady v téhle odzvučněné kukani, zkoumáme vývoj jazyka nebo vývoj řeči u těch nejmenších miminek od 3-4 měsíců až do prvních narozenin. Když se řekne výzkum osvojování jazyka nebo osvojování řeči, tak si člověk, laik nebo i informovaný laik, představí dítě, který produkuje svoje první slova. Tak jak jsme tady viděli u Felixe, který říkal asi 3 slova. Jedno z nich bylo balón, ba. To je správně. Okolo prvního roku většinou děti začnou produkovat první slova s významem. Okolo 7-8 měsíce začnou žvatlat, to znamená, že začnou sami produkovat zdvojený slabik, jako třeba baba nebo mama. I když to třeba neznamená zatím mama, ale je to žvatlání, zvojuje slabiky. No ale je důležité si uvědomit, že osvojování jazyka začíná mnohem dřív, než rodič nebo pozorovatel uvidí nějakou produkci dětskou a začíná vlastně už při narození nebo vlastně před narozením. A krátce po narození už by se o dítěti dalo říct, že je rodilým mluvčím svého jazyka. Zhruba 10měsíční miminko, který vyrůstá v anglicky mluvícím prostředí, ví, že existují 2 různé souhlásky v a w, který se objevují v tom jeho jazykovém prostředí a můžou změnit význam slov, jako třeba west a west, nátělník a západ anglicky. Český 10měsíční dítě pravděpodobně rozlišuje rozdíl mezi t a č, nebo r a ž, zatímco dítě stejně staré v anglicky mluvícím prostředí tenhle rozdíl už neslyší. Tady tenhle nejranější vývoj jazyka ještě není úplně popsán. Ten výzkum má asi 50letou tradici a dělá se hlavně na anglicky mluvících dětech, na španělsky, francouzsky a německy vyrůstajících dětech. Ale já ti chci ukázat, co mám tady v pytli. Proč se tady se mnou podívat? V češtině je vlastně jen změna délky, změna trvání samohlásky, změní význam slova. Takže třeba slovo rada, když prodloužíme tu první samohlásku, tak dostaneme slovo ráda. A je to fakt jenom v tom trvání samohlásky, co změnilo ten význam slova. To v tolika jazycích už neexistuje. My chceme zjistit právě, jak české děti si osvojují tady tenhle délkový kontrast. Děláme to proto, že u dospělých jsme v dřívějším výzkumu zjistili, že mají velký problém s naučením se délkových kontrastů v jazyce, takže dospělí Řekové nebo Španělé, kteří ve svém rodném jazyce délkové kontrasty nemají, mají velkou potíž, když se chtějí učit jazyk jako češtinu, která kontrastuje samohlásky jenom pomocí délky, nebo některé samohlásky jenom pomocí délky, tak oni ten délkový kontrast ani neslyší. Takže ono není ještě úplně dobře známo, jak náš mozek délkové kontrasty v hláskách zpracovává. A protože dospělí mají s učením se té délky takové problémy, tak chceme zjistit, jak vlastně se to učí malé děti, ty nejmenší děti pro svůj rodný jazyk, abychom vlastně mohli dál zjišťovat, co dělat u dospělých nebo jak pomoci potom dospělým, aby se tohle byli schopni taky naučit. Věděli byste, jaký zvuk vydávají pod vodou čolci? Ne? Tak z toho si nic nedělejte, protože donedávna to nevěděl vůbec nikdo. Více se o tom dovíte v našem cyklu. Víte, že? Čolek. Dalo by se říci němá tvář. Tedy donedávna, protože tým českých badatelů z Ústavu biologie obratlovců Akademie věd jako první zaznamenal a popsal podvodní zvukové projevy u 2 druhů evropských čolků.
konkrétně u čolka horského a čolka obecného. Podvodní zvuky lze nejlépe popsat jako jakési klikání, které lidské ucho buď nezachytí vůbec, nebo je na samé hranici slyšitelnosti. Zatím o tomto fenoménu mnoho nevíme, ale rozhodně bude zajímavé zjistit význam těchto projevů. Zda se jedná o komunikaci, echolokaci, anebo slouží třeba k obojímu. Badatele ještě čeká nepřeberné množství experimentů a doufejme, že budou mít dost času tajemství čolčího klikání zevrubně prozkoumat, protože těchto obojživelníků v celosvětovém měřítku dramaticky ubývá. Olomouc se může od června chlubit unikátní laboratoří pro sekvenování DNA, tedy čtení dědičné informace rostlin, které pomůže ke šlechtění hospodářských plodin, významných pro výživu lidstva. V centru pozornosti výzkumníků bude genom ječmene. Jejich cílem bude zjistit, které geny odpovídají za různé vlastnosti plodiny, například za odolnost vůči suchu a rezistenci vůči chorobám. A u genetiky zůstaneme. Genetici rozluštili prehistorii obyvatel Kamčatky a Severní Ameriky. Jedinečná studie 35 vědců z Evropy, Ameriky a Ruska, vedená Pavlem Flegontovem z Ostravské univerzity a z Biologického centra Akademie věd, nedávno vyšla v prestižním vědeckém časopise Nature. Až na kost. Tak se jmenuje výstava, kterou připravili odborníci z Akademie věd a Univerzity Karlovy. Prostřednictvím téměř stovky exponátů představují strukturu a funkce kostí, jejich onemocnění a zejména náhrady kostí, které se používají při jejich poškození, včetně technologických novinek. Navštívit ji můžete až do konce září v Technickém muzeu v Brně. A teď bychom vám rádi představili držitele nejprestižnějšího vědeckého grantu v České republice, akademické prémie. Amatérský pilot a profesionální učenec Martin Markl. Já obvykle říkám, že je to, jako když se bavím se svými přáteli, kteří jsou hluboce věřící a já se jich ptám, kde vidějí toho Boha. A oni mě řeknou, no podívej se okolo sebe, já toho Boha vidím úplně ve všem. Jo. Tak s tou matematikou je to podobné. Kdyby se počty vyply, tak jsme v době kamenný, tak nepostavíme ani dům. Jmenuji se Martin Markl a jsem z Matematického ústavu. Lidé se většinou domnívají, když člověk dělá matematiku, že počítáme s čísly. To vůbec není pravda, aspoň ne pro velkou většinu z nás. Například myslím, že dost velká část matematiku je na počítání s čísly velmi neohrabané. My píšeme formule, my píšeme, malujeme diagramy, malujeme obrázky, ale s čísly, s výjimkou lidí, kteří se zajímají teorii čísel, v podstatě už moc nepracujeme. No, moje historie je taková, že já jsem původně chtěl být pilotem, pokud možno dopravným pilotem. Ale za komunistů jediný způsob, jak se k tomu dostat, bylo přes armádu, což ještě navíc znamenalo jako samozřejmě vstup do strany, což pro člověka jako mě bylo naprosto nepřijatelný. Díky komunistům jaksi jsem neměl výběr, že? Protože jsem se musel rozhodnout ještě, než jaksi komunismus spadl. Kdyby to přišlo o 5-10 let dřív, tak možná nejsem matematik, ale vozím vás někde jumpem přes oceán. To je láska, že jo? Proč někdo sbírá brouky, že jo? No, tak těžko se to vysvětluje. A já myslím, že to dopadlo docela dobře, protože je možné být amatérský pilot a profesionální učenec, ale není možné být profesionální pilot a amatérský učenec. Tak. Jak jsem se stal matematikem, mě zajímaly jako asi spoustu lidí takový ty černý díry a kosmologie a tak. A byl jsem na přednášce, která byla pro mě iniciační, Jiřího Langra, což je relativista, popularizátor ve druhém ročníku gymnázia, a to mě nesmírně zajímalo. Tak jsem se řekl, jestli o tom něco počtu, taky přečtu. Půjčil jsem si nějaké knihy a zjistil jsem, že je to založený na počtech a že abych tomu rozuměl, musím nejdřív studovat ty počty. No a tak se nějak stalo, že mě ty počty zaujaly víc než ta fyzika, tak jsem matematikem, ale v příštím životě možná zkusím tu fyziku. No. Ty věci spolu velmi souvisejí. Během následujících desetiletí by měla z planety Země nenávratně zmizet osmina všech druhů zvířat. Co s tím můžeme dělat? Více se dozvíte v naší sérii Co s námi bude.
Mezivládní platforma pro biodiverzitu a ekosystémové služby pracující pod záštitou OSN vydala zprávu o stavu světových ekosystémů. Na dokumentu čítajícím 1800 stránek pracovalo 3 roky 145 odborníků z 50 zemí s využitím příspěvků dalších 310 vědců a desítek tisíc odborných článků. Jedním z vedoucích autorů této zprávy je profesor Pavel Kindlman z Ústavu výzkumu globální změny Akademie věd. Zjistili jsme dost nepokojivé zprávy. V podstatě ta hlavní asi to, že zhruba 1 000 000 druhů je ohrožený vymřením. A jestliže máme teda dohromady asi řádově 8 milionů druhů organismů, tak je to nějakých 12,5%. A mnoho těch druhů je ohrožených už vymřením během nejbližších desetiletí. Paleontologové mluví o 5 největších vymírání druhů v průběhu dějin Země. Z nichž nejznámější je to nejmladší, kdy zhruba před 65 miliony lety vymřeli dinosauři. V současnosti vědci začínají hovořit o 6. vymírání. Těch předchozích 5 vymírání bylo vždycky způsobeno nějakou přírodní katastrofou. Spadnul meteorit, vybuchla sopka, změnilo se klima a tím pádem vyhynulo 50-75% druhů organismu. Teďko je to vymírání specifické tím, že ho nespůsobila přírodní katastrofa, ale člověk. Zpráva uvádí, že nejzávažnější příčinou vymírání jsou změny ve využívání pevniny a moře, vedoucí ke ztrátě přirozených stanovišť. To jsou takové stanoviště, které nebyly příliš zasažené člověkem dosud a kde složení druhů je zhruba takové, jako by bylo, kdyby tu nebyl člověk, nebo kdyby tady byli lovci mamutů. U nás ta přirozená stanoviště tvoří už jenom, já nevím, 10% celé rozlohy. A jestliže to jedno, které nám zbylo, Šumavu například, zdevastujeme, zkomercionalizujeme, no tak už nebudeme mít vůbec nic. Takový systém prostě zmizí ze zemského povrchu. Šetrné a zodpovědné chování k životnímu prostředí závisí jistě v určité míře na každém z nás. Zásadní a rozhodující podíl k němu ale mají politici. Každý z nás by měl hodně nahlas mluvit o tom, že je třeba tu přírodu chránit a říkat to politikům. Ať už přímo nebo nepřímo pomocí nějakých prostřednictvím nějakých peticí nebo prohlášení, protože ty uvažují v horizontu 4 let. Jde jim o to, jak si získat hlasy pro to, aby byli znova zvoleni. A jestliže uslyší, že my, obyčejní občané, chceme tu přírodu mít takovou, jaká je tady, a ne ji komercionalizovat pro bohatství pár vybraných jedinců, tak budou muset tyhle názory respektovat. Zpráva o stavu světových ekosystémů je důležitým pozitivním krokem a pokud se podaří prosadit navrhované změny, bude snad ještě možné nepříznivý trend zvrátit. Planetu Zemi máme jenom jednu, tak se o ní nezapomeňte starat. A také se zase za měsíc nezapomeňte dívat na další českou vědu. Lesu zdar! Za to, co v lese vidíte, cítíte a slyšíte, může biodiverzita. Co se ale stane, když se z lesa vytratí? Zdravý les funguje jako levná klimatizace. Poink! Ochlazuje atmosféru a funguje jako filtr. Poink! Který odstraňuje škodlivé látky. Je tak na něm závislá kvalita vody, ovzduší i půdy. Z lesa se ale stala tak trochu farma na dřevo a postupně chřadne pod tíhou klimatické změny. Les přestane fungovat jako klimatizace, pitné vody ubude a ubude i těch, jejichž domovem je pouze les. A nakonec se změní i život nás, lidí. Dají se lesy zachránit? To zjistíte na Boink!